150. Pravá 3 utáhne 5. Do levé 4-5 vidíš. Pravá 3 probrzdí, prodej. Do levé 4-5 vidíš. Levá 4-5, moc bordel, prodej. Pravá 2, levá 4-5. Levá 4-5, prodej. Ještě 50, pravá, levá 8 zapalí. Kosa. 50. Horizont středem, full 200. Pravá 3-4 vidíš. Prodej, bordel moc. Sto na levá 4 delší vidíš. Klouže. 150, horizont hop středem dvakrát. Co je za ním? Levé 1, 100. Probrzdí horizont. Středem. Levé 1, 100, pravá 4A. Prodej. 50, nadjeď, levá 5, široká, delší vidíš. 50, probrzdí. 50, nadjeď, pravá 5 nahoru. Do té pětky, bordel moc, jo. Pravá 5 nahoru. Ano, do levé 3. Ty tam vidíš. Do té pětky, jo. Ano. Do pravé 3. Pravé 3 přes horizont malý, 50, levá 3, 4 vidíš. Prodej. 100. Pravá 4A, konec vpravo. Prodej. 50, levá 5 nahoru, neřezat. Bordel, moc. Horizont popravu full, za ním 100. Levá 5, neřezat, povolí 3 delší. Bordel, moc, prodej. Do pravé 7 na horizont vlevo. Bordel moc, prodej. 40 pravá 5 vidíš na horizont. No, metry a pravá. Pravá 5 vidíš na horizont. Dole, vpravo, do levé 5. Ano, levá 5. Ano, bordel 50. Moc, bordel moc. Levá 5. Levá 5, prodej, 80, prodej. 80, nadjeď. Pravá 5, dlouhá klouže. Bordel moc, do levé prodej. 3 full. 150. Zruš full. Rovnej, až levá 4-5, bordel vidíš. A ještě 150. Bordel, prodej. Pravá 7, 30, levá 9, kosa úzká. Brzdy kloužou moc, prodej. Pravé 7 úzké. Do levé 3. Bordel moc. Do pravé 4-5. Levá 3, prodej. Pravé 4-5, 40, nadjeď, levá 5 přes horizont malý. Levá co? 5 přes horizont malý. Prodej, bordel moc. Do pravé 3 full. 100. Levá 2, do pravé 2.